Nádherné vánoční vystoupení připravily učitelky s dětmi v jediných jesličkách, které na území Hradce Králové fungují. Děti ve věku do 3 let v kostýmech zvířátek zatančili i zaspívali a potěšili tak nejen rodiče, ale také další rodinné příslušníky. Nácvik besídky je přitom u takto malých dětí kvůli koncentraci poměrně náročný. Je to náročný, je to příprava minimálně 2 měsíce, že jo, předem už se na to děti připravují. Na menších odděleních děláme to formou vánočního dne otevřených dveří, kde přijdou rodiče a s dětmi si pohrají, podívají se, co dostali pod stromeček. Jesle Orlická mají kapacitu 85 míst a v současné době jsou plně vytížené. Hradecké radnici se podařilo toto zařízení na území města udržet, přestože řada velkých měst v Česku jesle zrušila. Tak Hradec Králové se netají tím, že se snaží, aby bylo městem pro rodiny a vlastně pro všechny občany, od těch nejmenších až po nejstarší. A právě udržení provozu těchto jeslí je jednou z priorit pro mladé rodiny, protože stojíme o to, aby v Hradci Králové se zabydlely nové mladé rodiny. A tak je to nejenom vytváření nových pracovních příležitostí, ale aby i absolventi vysokých škol zůstávali v Hradci Králové, zakládali rodiny a uměli sladit pak ty pracovní povinnosti se svým soukromým životem. S provozem jesliček jsou spokojeni i rodiče dětí. Syna vodíme a jsme moc spokojení. Zatím jenom od začátku prosince. A máte jedno děťátko? Už jste třeba využívali jesle i u toho prvního? Máme 2 děti a u toho druhého až využíváme jesle. Historie jeslí v Hradci Králové je mnohaletá. První děti do tohoto zařízení začaly chodit už v roce 1959.